myslím poprvý, že jo. Táta je tady záhodně asi každý ročník taky, a takže těšíme se na to určitě. Thank you.
dotýkat mojeho kamaráda syn. Je to teda taky k posrání, ale taky je spravy. Stihl jsem to. Matka se to stihla, co? No, to jenom abyste věděli, jeho tata má úplně stejnou, on mu postavil druhou a teď si ho taky aj pokstil. Paťas, velká gratulace. Tome, taky, ale už ti ruku nepodám, jako seš mokrej. Zostaň tam, kde seš a vyplatím. Nejdu, nejdu. Ne, já nemůžu. Ty vole, vlastně už můžu. A my se chtěli jenom říct, že Jarinek si to zaslouží za to, že jsme se tady mohli svést krásný pátý ročník. Nešudil, a samozřejmě všichni pozorovatelé, všichni, co se na tom podíleli, musím říct, že jsme si krásně svezli, byla to dlouhá, těžká soutěž. A fakt jako gratuluju, tyho, tohle má koule. No, už v nich mám, ze mě už jenom teplý vzduch, ale budíš, ty koule, to je dobrý příměr. Tvůj problém. Byla to dobrá soutěž, s tím s tebou souhlasím, dopadla taky dobře. Jsou rád, že jste dojeli, tvůj tata nedojel, protože je to ocas, to my víme. Paťásku, jedeš fakt dobře, jsou rád, že ti ten tata dal tu možnost a umožnil ti vůbec závodit, protože jsi skrytej potenciál, jde ti to dobře. S profíkem v autě se posuneš určitě dál a myslím si, že ho za chvilku asi úplně překryješ, protože už jim nikdo vědět nebude. Uvidíme se, Paťas, v servise. Pojď nahoru! Musím, velkej si. Zatára, díky moc! Já je škoda, že ty lidi jsou za náma. Pojď sem, stěrače stírají.